Česká televize LK Animation Prague uvádí seriál. Jiří Prudr. Tereza Beberová. No, ne všechno se zvík, tento moc rád. Pohraň Puma. Ty běž sportovat, tohle jsou Českoprsky, naše vesnice a nám se líbí velice. Ano, ano, velice. Velice, velice. Štěřlí se. Zde bude ve všech zimních závodních i mobily, tato tam všechno. Se stalo skutečnosti. Je to tak. Jo. Hrají Perová jen Max Setů, mají Jiří Prudr, Miloslav Táborský, Jan Vondr, Lucie Němečková a další. Hudba, Okoutek, Písní Gabe, Eja, Okupová. Barbara výtvarník Jaroslav Němeče, režie Michal Žabka, vyrobila Česká televize v roce 2024.